Ve Vsetíně se uskutečnil 14. ročník křesťanského multižánrového festivalu United. Akce s podtitulem Sám sebou probíhala od čtvrtka 22. do soboty 24. srpna. Program pro návštěvníky čítal 125 položek. Podle odhadů organizátorů dorazilo na 4200 účastníků, včetně vystupujících, organizátorů a dobrovolníků, kteří se starali o chod festivalu. Letošní ročník nabídl žánrově různorodé koncerty, které odehrálo celkem 23 interpretů a kapel. Důležitou součástí programu byly semináře. Těch bylo v letošním roce připraveno více než 30. Dalšími body programu byly workshopy, služby modliteb a duchovního poradenství, divadelní a taneční vystoupení, rozhovory, talk show, filmové projekce a atrakce pro děti. Festival se do Vsetína vrátí za rok ve dnech 21. až 23. srpna 2025.